Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další Clash Royale. No a dneska se podíváme na update. Tak, máme teda po updateu, i když ne úplně z velké části nebo z celku, protože ještě teďka tady bude hodně přibývat nové věci a takhle během ještě příštích pár týdnů. Máme teda teďka kolem nějakých 4, update vyšel někdy kolem 12, nebo já nevím, někdy kolem poledne si myslím, že vyšel. No a rovnou se teda můžeme podívat na novinky a ještě něco speciálního tady pro vás mám, ale vy už jste to určitě poznali. Ale prvně se podíváme teda na ty novinky, přibyl tady teda ten novej tournament mod, řekněme, jsou to teda ty challenge. Tady jste mohli vidět ještě, nebo tady můžete vidět, jak teda kosím hezky, začalo to před pár minutama, tady nějaký klanový tournament teda. No a máme tady teda Victory Challenges, máme tady teda Grand Challenge a Classic Challenge, já vím, že o tomhle už jsem mluvil teda ve sneak peekcích, ale proč to nezopakovat. Do Grand Challenge budete potřebovat prostup 100 gemů, do Classic Challenge 10 gemů, no a ty výhry tam máte vlastně předepsaný, to zase už to opakovat nemusím si myslím. No a ještě tady doplním, garantovaná výhra u Grand Challenge tak je těch 1400 goldů a 20 karet a tu vlastně nejlepší výhru při 12 výhrách, vlastně tu největší, ty největší dary, tak ty tam máte taky napsaný, ty jste mohli teďka vidět. Potom tady přibyly taky takové menší novinky, ovšem jsem vlastně mluvil ve sneak peekcích. Jsou to třeba nějaký nový animace, nějaký nový grafický upravení a takovýhle věci. Jo a ještě bych chtěl říct, omluvte moje vlasy, musel jsem s nima vytírat zase podlahu, takže proto zase vypadají takhle nějak divně. A další novinkou jsou teda 4 nové karty, z toho my známe jenom jednu, a to je teda ten Mega Minion. No a ten ještě ani není vlastně ve hře. Tady můžete vidět karty, které teprve přijdou a mezi nimi je teda Mega Minion a toho vlastně jakože představí za nějakých 15 a půl hodiny. No a potom jsou tady dvě úplně nové legendary karty, no a potom je tady ještě nějaká asi epic karta, nebo možná rare karta, nebo common karta. Já si teda myslím, že to bude epic karta, protože epic karta, když přibyde ta epic chest, tak si myslím, že do ní by mohla přibýt ještě epic karta. No a jak můžete vidět, tak tady mám Lumberjacka a mám nějakých 100 000 goldů, nějakých 1200 gemů a to jenom díky týhle tý speciální nabídce v shopu, která prostě, tu jsem prostě nemohl odmítnout, protože to je opravdu něco neuvěřitelného. Dovolte, abych vám to představil, jak jsem říkal, že budou ty speciální nabídky, tak ještě, tak vlastně očekával jsem, že ve speciální nabídce uvidím legendary čestku nebo nějakou tu epic čestku, ale ty ještě nebyly přidaný. To vlastně ještě budou všechno postupně odhalovat. Přitom aktualizace na Royalku opravdu byla a tyhle novinky tam opravdu vypisujou, ale legendary čestka a epic čestka asi ještě teprve. A nebo už tady vlastně můžou být? S tím, že mě to teďka vlastně došlo. Oni nebudou tady v těch čestkách, kde si je budete moct koupit, oni budou ve speciálních nabídkách. Takže oni už ve hře určitě jsou. Jenom třeba ještě mě tady nepadly, že jo, zbytev. Mě tady sotva padne nějaká magical čestka, natož nějaká legendary čestka. No a máme tady teda tuhle tu speciální nabídku, ve který byla legendary čestka, která stojí teda těch 500 gemů, což je v přepočtu 125 korun. Potom je tady 1200 gemů v přepočtu za 250 korun. To jsme na nějakých 370 korunách, 380 korunách. A potom je tady 100 000 goldů. Což když tohle to všechno vypočtu, 100 000 goldů je 4,5 tisíce gemů a 4,5 tisíce gemů to máte nějakých. Prostě tohle to, kdybych to bral tak, jak je to v shopu, tak tohle to bude nákup za nějakou tisícovku minimálně. 1500 korun pro Slováky nějakých možná 50 euro, jo. Ale tohle ta speciální nabídka byla právě za 250 korun. To se prostě nedalo tady nechat jen tak plynout. Úplně jsem viděl, jak tady těká ten čas. Vteřiny za vteřinou utíkají. A prostě musel jsem to koupit. No a koupil jsem teda tu legendary čestku s těma gemama a s těma goldama. Jak vidíte, goldy a gemy mám teda ještě všechny. Legendary čestku jsem už otevřel. Padla mi z ní legendary karta, kterou jsem úplně nejvíc chtěl, a to je teda Lumberjack, protože to je prostě podle mě nejúžasnější legendary karta ve hře.
Já si to prostě myslím, stojím si za tím a je to prostě úžasná karta. Už jsem si něco zkoušel. Já vám jsem hodně vlastně pár vteřinkový sestřih, jak jsem tady kosil v turnamentu, ještě s pomocí teda Lumberjacka, kterýho jsem zařadil do deku, místo teda Elixir kolektoru. No a rovnou si tady namaxíme nějaký ty karty a uvidíme, co ještě s tím můžeme zkusit. Jinak ještě k týhle si speciálně nabídce bych chtěl říct jednu věc, která některý z vás určitě strašně moc naštve. Já jsem v aréně 8 a vlastně nabízí mi to tady, řekněme, starter pack nebo něco takového prostě do Celebrating Your Progress to Arena 9. Možná je to braný tak, že jsem v té aréně 9 už byl a tímhle s tím i gratulujou, já prostě nevím, jak je to braný, ale týpek, který byl, mimochodem Tomáše, tě zdravím, tak Tomáš mi posílal screenshot, co má ve speciální nabídce on. On je v aréně 7 a vyskočila mu tady nabídka z arény 6, má tam 10 000 goldů, asi 500 gemů a Super Magical Chest. Super Magical Chest je dobrá, ale taky to má za 250 korun. A jsou tam prostě nějaké nevýhody. Já si myslím, že já mám úplně to nejlepší, co jsem mohl koupit. Jsem za to fakt strašně rád. A padl mi teda ten Lumberjack, který je fakt úžasný. No a mám nějakých 1000 gemů, takže já si počkám nebo počkám. Uvidíme taky, co padne, že jo? Ale do nějakých 2 týdnů by měly přibýt tady ty dvě legendary karty. Jsou tady někde takhle schovaný, poschovávaný. A až budu odemknou a obě dvě budou ve hře, tak si počkám na speciální nabídku legendary čestky, která bude někde tady pravděpodobně, a nakoupím si dvě legendary čestky. Uvidíme, co nám z toho padne, já jsem strašně nadšený, že mám konečně tolik gemů. No a hlavně, že mám taky 100 000 goldů a můžu si konečně koupit nějaký ty karty, nějaký ty upgradey, protože jsem na tom opravdu hrozně špatně a hlavně mě štve, jak tady furt bliká tady ta zelená lajna, že můžu upgradeovat, ale já jsem prostě neměl z čeho. Teďka máme teda 100 000 goldů s tím, že minimálně 50 000 goldů si chci nechat ještě na nějaký potřeby různý, což určitě bude. Rozhodně upgrademe všechny epiky, co tady máme. Určitě nedosáhneme levelu 10, ale bylo by to peckovní, kdyby se to povedlo. Možná se i zadaří, já to propočítaný nemám, každopádně upgradeujeme, jak jen to jde. Začneme teda tady epic kartama a přemýšlíme si upgradenout, ale upgradeujeme i ty rare karty. Baraxy se někdy můžou hodit, raketka taky a je to levný, celkově levný, jo. Dáme teda i Furnace tady na 6, Tombstone na 6, Royal Genta na 9, za 4000, proč ne, můžeme. Teslu na 8, taky můžeme, proč ne. Teslu na 9, proč ne. Já stražím moc si ten level 10, ale to asi nezvládneme. Potom Mortar, proč ne, vůbec nepoužívám, ale když jsme se takhle rozšoupli. Škoda toho nevyužít. Ty brďo, my to nestihneme do toho levelu 10 a to mě bude sakra mrzet. Minion Hordu na 9, proč ne. Knighta na 8, proč ne? Knighta na 9, proč ne? Sakra, já jsem Ogi, já si můžu dělat, co chci. Bombra na 9, proč ne? Fire Spirity na 8, proč ne? Fire Spirity na 9, proč ne? Jsme teda na 50 tisících s tím, že ještě... Doprčic! Skeletony na 9, proč ne? Jsme teda na nějakých 50 tisících s tím, že zbývají
hloupý 400 XPček do levelu 10 a to mě teda sakra mrzí. Ale konečně tady nevidím ty hloupý zelený liney, že můžu upgradeovat a nemám z čeho. Mrkneme do šupu, jestli nemůžeme koupit něco dobrýho. Ice Spirity a minipacku, to by mě stalo asi hodně co. 50 karet minipacky za 25 000, no to se zbláznili! To nemůžu! Tohle je taky strašně drahý, víte co, prdíme na to, v příštím videu určitě budeme level 10, nebo budu level 10, řekněme. A konečně se to tady krásně namaxilo, je to úžasný pocit. Hodíme si zřejmě na něco request, hodíme si ho. To je tak krásný vidět, že nemusím nic upgradeovat. Na co si hodíme request? Hodíme si ho asi na Hograidera. Snažím se Hograidera dát na osmičku, takže určitě Hograidera si requestneme. Mimochodem psal jsem, ať lidičky pozdraví do videjka. Zdraví teda Getrek, Tom, Luky, David24, Nemopova, Rainbowman. A to je asi všechno. Je nás tady opravdu hodně teďka online po tom updateu. Před chvílí nás tady bylo asi 15 z 50, což je opravdu hodně v jednu chvilinku. A mrkneme teda co dalšího, tady ještě nás čeká v novinkách. Nový čestky, to už jsem říkal. More cool stuff. Můžeme vlastně vypínat ty emotikony. Rovnou si můžeme dát vlastně etek. Uvidíme, proti komu nás to hodí. Šup šup. Sakra, nějak málo hráčů tady, že nás to nebere. Dobrý, jsme tam. Jsme v bitvě, level 10. Ajajaj, to bude těžší. Tak, na začátek určitě nemám moc dobrý karty. Pošleme Lambra ze zádu, uvidíme, jak on... On jde teda takhle. To není moc dobrý. Uděláme něco takovýho. Směje se jak idiot. Vezmeme mu i ten kolektor. Krásný. Šup, ještě. A nestihli to, ale tady ten týpek se mi vysmívá jako prase a to já nemám rád. Takže si ho vypneme. No a jak můžete vidět, nebo můžete vidět, vy asi nic nevidíte. Ale máme to teda vypnutý. No a jak vidíte, jsme v multiplayer bitvě proti normálnímu hráčovi a máme tady spectatora. A to je další novinka, lidi ve friends listu, když máte někoho ve friends listu a rozkliknete si ho, tak se vám tam zobrazí něco jako, že týpek je právě online, právě bojuje. No a vy si můžete dívat živě, jak on bojuje takhle v multiplayer bitvách. Já si myslím, že je to super, takhle už mě tady týpci ode mě stalkujou. Nebo možná je to ode mě, možná je to i tady odčiněna. Jak vidíte, týpek se mi vysmívá zřejmě. A objevily si tam jenom tady ty hloupý tečky, protože jsem si ho vypnul, takže paráda. Tak, co tu máme dál? Schválně, golem, tak ten tady být fakt neměl. A Rage, to tady taky bejte mělo, ale golem je dole každopádně, opravdu Lumberjack, strašně velká damage. Tamhle Knight ze zádu přežívá se špetkou života, týpek se mi tady od začátku vysmívá, jak vidíte, tak má dvojnásobně života míň jak já, takže jo, uvidíme, jak nám to tady ještě vyjde. A postavil si kolektor, paráda, krásnej, krásně hozený. No a towerka je dole, určitě. Jak jsem říkal, je to 1-0. Vysmějeme se mu my. Uvidíme, jestli něco posílá. Asi taky usměvavýho smajlíka. Myslím si, že se nenechá jen tak rozhodit. Týpek neví o mém infernu. Uděláme to takhle. Podívejte se na toho Lumberjacka, jak to tam kosí. To je prostě paráda. Tak, týpek už tady jede, vůbec nemá ponětí. A sakra, netrefili jsme mušketýru, to mě mrzí teda. Každopádně, tohle si to vidím na výhru, týpek už s tím nic neudělá. Na začátku se smál jako největší debil s odpuštěním. Tak, tady to má, no, týpek. Jak vidíte, běhají celkem stejně rychle, to mě taky zajímalo, jak rychle běhají. Šup, ještě pojď, druhou taverku, prosím, do crown čestky. Krása! Týpek to už zdává a my posíláme good game a tohle je teda konec bitvy. No a zároveň si myslím, že je to teda i konec tohohle videjka. Já vám moc děkuju, že jste dokoukali tohle videjko až do konce. Děkuji, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za překonanou úžasnou hranici 5000 odběratelů. Rozhodně očekávejte další superová videjka. Zanechte pod tímhle videem like. No a uvidíme se zase příště. Čau.